Jsem asi Magor, ale chci se vrátit s daily vlogama. Nevím proč, ale prostě mi chybí ten osobní kontakt s váma, že sdílíte část mého života. Tak mi to chybělo. Chybělo mi prostě být v tom stresu. Ne, dobře, nechybělo mi být v tom stresu, ale chyběly mi prostě videa. Já jsem teďkom hrozně dlouho makal na jednom videu, teďkom jsem měl ultra dlouhou pauzu po tom, co jsem ho dostřel. Mimochodem je to video z Geekcampu, ano, konečně. A mě chybělo stříhání a natáčení, protože skoro nic jsem po tom videu nedělo. Jenom pár malých akcí a na ty se teprve chci vrhnout. A tím pádem by jsem je mohl mít sestříhaný v rámci těch daily vlogů i vydaný. Takže se připravte, zítra v 8 večer na tomhle kanále. Začínáme znovu. Daily vlogy. Bude to prdel.